Jak vypadá Siria Curry podle umělé inteligence? Jdeme se podívat, napíšu si sem Siria Curry, zmáčknu Enter a jak vidíte, umělá inteligence už tady vytváří 4 obrázky Siria Curryho. Tak uvidíme, co z toho bude. Okay, 46% a zatím to je ženská, že by Siria Curry byl ve skutečnosti žena. Takže nám to vygenerovalo tyhle 4 obrázky. Ale ani z jednoho nejde poznat, že to je Siria Curry, takže zkusíme to ještě jednou. Takže teď jsem tam napsal Czech Minecraft YouTuber Siria Curry. Uvidíme, co umělá inteligence vytvoří teď. Umělá inteligence teda už tvoří Siria Curryho, ale už to vypadá trošku líp než tamto. Že umělá inteligence vytvořila tady ty 4 obrázky a jako vypadá to trošku už jako Minecraft skiny, ale Siria Curryho tam teda nevidím. Napište mi do komentářů, koho má umělá inteligence zkusit nakreslit příště.